vám patří obrovský dík za to, jakou atmosféru jste vytvořili. Český tenis prožívá nádhernou éru a je to samozřejmě také díky vám. Díky moc, že jste během toho týdne přišli sem na kurty tenisového klubu Sparta Praha a už teď jste srdečně zváni na GNT Banka Prague Open v roce 2017 a nechť spolu prožijeme za ten rok další hollywoodský příběh. Díky moc, byli jste úžasní a zase někdy na tenise třeba tady na Spartě. Na stranou, děkujeme všem.